Dobrý den, jmenuji se Hana Peškarová a učím na základní umělecké škole v Mohelnici v tanečním oboru. A než vám ho představím, řeknu vám pár slov o sobě. Studovala jsem na pedagogické fakultě Univerzity Palackého v Olomouci a později také na taneční konzervatoři v Praze. V současné době se účastním workshopu v divadle Na Cucky v Olomouci. Proč jsem se zmínila zrovna o divadle Na Cucky? Je to taková alternativní taneční scéna, kde je možné se setkat s tanečními umělci i pedagogy a získané zkušenosti předávám svým žákům, které učím. A nyní bych vám ráda představila taneční obor. Do tanečního oboru přijímáme děti od 5 let do přípravného ročníku. Děti zde projdou taneční pohybovou a rytmickou průpravou. Z přípravného ročníku pokračují do 1. až 7. ročníku 1. cyklu studia a 1. až 4. ročníku 2. cyklu studia. Taneční obor máme zaměřený na současný tanec, taneční průpravu a práci v souboru. Žáci se zde seznámí s technikou moderního tance, základy baletu a gymnastiky. V předmětu práce v souboru se žáci věnují mažoretkové a pomponové technice a přípravě choreografií vycházejících z vyučovaných předmětů. Nejlepší žáci reprezentují školu na soutěžích. Práci tanečního oboru můžete každoročně vidět na vánočním koncertě školy. S dětmi se pravidelně zúčastňujeme soutěží a přehlídek nejen u nás, ale také v zahraničí. Vystupujeme na společenských a kulturních akcích našeho města i okolí. Součástí tanečního oboru je také soubor Mohelnické mažoretky, který nepřetržitě funguje od roku 1992. Během své existence získal soubor řadu ocenění na tuzemských i světových soutěžích, spolupracoval s mnoha dechovými orchestry, vystupoval v televizních show a zvítězil v soutěži Taneční skupina roku. V roce 2014 soubor získal cenu za nejlepší choreografii. Několikrát byly Mohelnické mažoretky oceněny cenou města za výrazný talent v oblasti kultury. Prosím, Mohelnické mažoretky! Každoročně pořádáme mažoretkovou soutěž, která je součástí Národního šampionátu mažoretek České republiky. Mimo pořádání soutěží také soutěže porotují. Porotují nejen pohárové soutěže, ale také mistrovství České republiky. Jestliže byste měli zájem navštěvovat taneční obor, tak neváhejte a přijďte se k nám podívat. Tanec kultivuje člověka po fyzické stránce, ale také po duševní.